Ahoj, já vás vítám u dnešního videa, kde si představíme trošku edukace, přesní AMD, akumulace, manipulace, distribuce. Ukážu vám to prvně tady na grafu ukázkovém a potom na grafu normálním. Prvně bych teda přešel na graf normální, kde vám chci ukázat, jak ta strategie funguje. Tady v tom bloku je akumulace. Trh akumuloval objednávky. Tady je manipulace. Trh byl zmanipulovaný. Tady je poté distribuce. Když se koukneme u akumulace, trh tady udělal dvakrát manipulaci. Nešel dolů, vykopl tady tu likviditu a poté vykopl likviditu dole. To už je ta manipulace, která nás zajímá více. Tohle to nebylo jako manipulace, jak chci dělat manipulaci velkou, jo, velký jako pád dolů a pak otočení trhu. Když vidím, že se trh akumuloval, pak proběhla tam manipulace, já si vždycky značím trendovou lineu. Jo, a tady jsme na 4hodinovém grafu. Představte si, že jsme třeba na 15 minut, mám tam těch špiček. Každý tohle se velké svíci je 16, takže to bude ten šel pěkně poznat. Začím trend line. Trend line byla breaknutá. Nemůžeme vstupovat do trhu. Pustíme s tím low a můžeme targetovat někde tady nahoře. No, tady tu akumulaci určitě na targetuju nějaký swing high, kde tady tady právě něco takového, jo, třeba. No, může být, takže tady tohle z toho targetuji. No, máme pěkné 5,88 R. Tak teď můžeme kouknout na ten graf, tady máme zase akumulace, vybrali stopky shortařů, kteří si dávali stopky na high, tohle akumulace, vybrali stopky na druhou stranu, lidi, kteří chtěli právě longovat, vybrali stopku, trh tady proběhla akumulace v trhu, tady proběhla manipulace a tady proběhla distribuce. Tady opět nějaká trendová linea a takhle po breaknutí do longu. Low a můžete targetovat jak třeba console swing high, já to nedoporučuji. Trh z 99% vždycky dojede právě nějaký to high tady. Jo, mám 5,6 třeba, že jo, to záleží pak na tom trhu. Takhle to vypadá teda na nějakým cvičným grafu a teď vám ukážu, jak to vypadá na grafu normálním. Když se koukneme tady na grafu normálním, tady máme akumulaci, manipulaci shortařů a obří manipulaci longařů. Tady je ta manipulace větší, ta mě právě že zajímá. Tady si označím znovu trendovou lineu. Takhle vstupuju. Dávám stop pod low a targetuji právě že nějaký to high, třeba že i tohle stop. Jo, tady žádný jiný teď není. Jo, může to vypadat přesně takhle. Jo, máme 75 R, za mě pěkný trade. Znovu vybrali likviditu a stop. Tady nahoře vybrali likviditu a stop. Tady dole proběhla manipulace. A potom proběhla distribuce. No, vidíte, takhle to funguje, tady máme třeba trade 75 na RRR, za mě moc krásný, vyšlo to hezky a
i vy můžete mít podobné trady. Když budete mít podobný trade, neváhejte napsat do komentářů, jaký trade jste brali, jak vám dopadl, a neváhejte dát i like a odběr tomuto kanálu. Já vám děkuju a mějte se hezky.